Přesvědčený o budoucnosti tak, jako právě teď. O naší budoucnosti. Když jsem tě poprvé poznal, úplně se mi padlo medvědě. Bylo to tak intenzivní, byl jsem úplně oslepený. Giovanni! Promiň, já vím, byl to povrchní pohled, ale vezmi si tu skutečnost. Každý z nás přeci pro sebe chce toho nejlepšího člověka. Není tak důležitý ani jak vypadá, ale jaký je uvnitř. To je blbost, co? Šla by si na rande s někým, kdo je ti nesympatický jako smrdí, jako když vyleza ze žumpy? Šla bys? Tak asi by záleželo... Na rande bych nešla. Ty jsi úžasná. Vždycky ti ten člověk přece musí být nějak sympatický. Musí tě přitahovat. A pak k němu začneš cítit. A u mě to bylo, jako když rozneš prstem. Okamžitě se mi všechno v hlavě změnilo a já jsem věděl, že už chci být jenom s tebou a už se od tebe ne. Myslíš? Už se od tebe ne? Dobře.
příšerný sen. Co? Jaký sen? Jsi z hůru. Proto je pitomý sen. Ale... sen může být i předtuch. Ale to jsou pitomý babský středověký tlak. Přemýšlíme nad smrtí. Ten pocit je někde hodně hluboko v nás. A kdy jsme nejotevřenější a nejzranitelnější? Ve snech. Takže je to vlastně dobře. Protože vím, že se o mě bála a že mě miluje. Možná jsem nakonec blázen já. Když řeším ve snech, tak mělo šílenosti. Každý jsme vlastně blázen. Moment. Ty pracuješ. Ty se mnou teď normálně pracuješ. Ne, ani náhodou. Stala jsem se tak náhodou součástí tvého studia? To si od první minuty, co tě znám. Takže kdyby jsi studoval medicínu, tak mi budeš každý ráno dobírat krev. Nakonec jsem docela ráda, že z tebe mám být psycholog. Ale skoro budeš mít pamat přímo u nasu. Hele, my máme vlastně dnešní den celý volný, že? No tak to si ho pořádně užijeme. Už nebudeš sám. Co? Tatín? Tatínek je v práci. No, má teď hodně práce. Víš, pomáhá ostatním lidem od bolesti. Jo, jestli je hodně. Tatínek je nejhodnější člověk na světě. Aby jste mi vyrostl celý chlapec. Poslední dobou vůbec nic nejíš.
chovám se jako blázen. Však vy víte. Co vím? Od koho je? Ano. Tuším, tak pozdravujte dárce a že moc děkuji. Taky vás zdraví. On není zlý. On prostě už to má od dětství. On se to prostě rozdělá při vás.
paní. Celý dětství lítal na hate, tady všude a strašně se rozčiloval, když jsem mu to prostě zakazoval. Já nevím, on prostě dělá jenom hlouposti a prostě mu to všechno tak nějak jako vychází. Kdyby to tvůj brácha, nechal bych ho vyvést, víš? Pozor, bude to tvůj švagr. Výborný. Stejně nechápu, jak můžete být sourozenci. Na to dvojčata. Jste tak odlišní. Maminka říkala, že ho při porodu přiškrtili. No ale... A není hloupý, jen prostě... No prostě dělá hlouposti a všechno na to tak nějak jako vychází a nebe. A ještě k tomu neslyší, že nejsi tě voluješ. Thank you.
Štípe to, co já. Nemluvejte se. Nikdy nebylo hůře. Jen jsem vám přišel říct, kdybyste chtěla, tak ten byt vám může být k dispozici. Držte se. Byl to velice důstojný obřad. Víte, mám k Giovanniho rodině mnohem blíž, než si myslíte. Byli jsme kdysi velmi dobří přátelé. Častokrát jsme se navštěvovali. Naše rodina. Vaše rodina. Myslím jeho rodinu a mou církevní. Víte, jinou nemám. Stejně neumím si představit, jak by to dopadlo, kdybychom se nepotkali. Určitě by spousta věcí nebyla tak jako dnes. Giovanni vás měl moc rád, otče. Já vím. A já jeho také. I když si nejsem zcela jistý, zda věřil. Ano, věřil. Měl svou vlastní víru. Přesně tak. Měl svou víru, svou modlitbu, svého Boha. Každý to tak má. Jenomže málo kdo to přizná. Víte, lidé se dnes stydí za své myšlenky a city. Častokrát jsme spolu o tom mluvili. Proč se vůbec žádného otce nemáte rádi? Víte, jeho otec mě obvinuje z dávného rozhodnutí, které ovlivnilo jeho život. Až odpustí sám sobě. Bude moci odpustit i mě. Já už mu odpustil. Tak děkuji. Lucie. Opatruj. Thank you.
se, nevidl jsem. Málem jste mi vyrazil zuby. Ale omluvil jsem se vám. A mimochodem, má vaše organizace již zaplacené na ně. Já jen, že je čas, abyste nepromarnil a pak nebyl překvapen z následků, pane Jeme. Přišla čerstvě po studiích, nejmladší matka představená v republice. No ale pak naše maminka onemocněla a otec ji nechal na radu opata předést do nemocnice do Prahy. Jenomže sanitka měla nehodu. A podal se za to, že právě špatná rada opata, protože kdyby se nenechal přemluvit, tak maminka třeba nezemřela. To je mi líto. To mi táta ještě neřekl. My máme takové své tajemství. Luciane, já jsem to takhle nechtěla. To přišlo samo. Ty za nic nemůžeš, já jsem ti sledl. Jsi s tím mýho manžela, vy to je příšerný. Ten Duba je vážně zvrácen. Syn svedl ženu svého otce. No tak asi nebyl dost dobrý jako já. Dost. Jako za to jsi o 20 let mladší než on. To je jasný, že budeš mít milence, ne? To dojde i debilovi. Já jsem to tady nechtěla. Já nechtěla, přestaň se tady bičovat. Dohodnutí zkusku je spojenec, jo? Ne. Jenom životem bylo celý a na vše připravený den. Že to je tvůj otec. Jak to hodra, než se dojde? No kolikrát se ani nedojde. Tak to já směšu šance. Jášku. Co by mi dělat? Dělej, že jsem. Luciane, co tady děláš? Co tady děláš? Kdo? No to asi, Luciane. Miláčku, asi se ti něco zdálo, ale jsme tu sami. Luciane.
Luciana u nás v ložnici. Tak se podívej za mě. Máčku, nechci ti nějak znervozňovat, ale asi by se směl vyspat. Stejně se ti sny a to ještě nespíš. Země blbečka nouděla. Za mými zády stojí můj syn Lucián a já se tě ptám, co sakra dělá v naší ložnici? Nic se s tebe nesnažím udělat. Ležím tu časy hodinu sama a čekám na tebe. No a sem přijdeš a vidíš někoho, kdo tu nebyl snad měsíc. No nezlob se na mě. Přemýšlel jsem nad tím, jestli Bůh udělal správně, když si vzal mýho bráta. On měl budoucnost. On měl dívku, on měl sen. Neudělal správně! Proč si vzal jeho a ne mě? Pro mě by tolik lidí neplakal. Pro něj tu pláčou všichni. Můžete mi na to odpovědět, otče? Proč Bůh ubližuje tolika lidem, ha? Proč Bůh ubližuje i mě? Že já tu musím takhle žít se svým jiným já? Proč já tu musím být za blbečka? Proč? Otče, proč? Tak proč? Pověď je u konce.
Myslím, že se na nás blíží něco tak těžkého, že to neunese. Jakubku. Pojď. Pojď, mamice. Já vím, že jsem se zbláznila! Já to vím! Ale co mám dělat? A ty? Ty se na nás jenom koukáš a směješ se. Já se omlouvám. Omlouvám se, nechci se rouhat. A já chci dítě. Já ho potřebuji i já bez něj umřu. Nikdy jsem nepozdala svou vlastní matku. Odložila mě hned, jak jsem se narodila. A táta? Ten se upil k smrti. Já chci být jenom dobrá matka. Nic víc si nepřeji. Já to dítě vidím. Asi nejpovedenější kousek se povedl mému tatínkovi, když byla maminka na noc pryč u nemocné babičky. Víš, já jsem byl na mamince závislý už od malička. No, neuměl jsem si představit hodinu bez ní. A tu noc jsem se zbudil, strašně jsem plakal a dožadoval se pití. A tatínek, který seděl v křesle v pokojíčku, tak stala povídá. Dobře, maminka sice už spí, ale já ji zbudím a poprosím ji, aby ti donesla čaj. No a asi za pár chvil se otevřely dveře. Maminka vešla do pokoje, položila hrníček s čajem na můj noční stok. Pohladila mě po vlasech. Jsem za chvilku usnul. No a víš, jak to bylo doopravdy? No, tatínek si nasadil paruku a dokonale mě přelostil v šedou noci. Naše zakázaná láska. Jenom Bůh o nás ví.
Proč zrovna Bůh chce, abychom měli zakázanou lásku? No, protože zakázaná láska není pro Boha, jenom pro zdejší společnost. Můžu se tě zeptat na něco zakázaného? Kdo je to ten Jakubek? Jakubek se mi začal zjevovat hned jak může. Já vím, že jsem blázen. Já to vím, ale prosím, nech mě tak. Je to má představa a mé nejreálnější dítě, jaké jsem kdy měla. Neumím bez toho žít. Já jsem si ho přála tak moc, až jsem ho začala vidět. Lásku moje zakázání. Všechno se protínám s pěkou. Já... Moment, prosím, neodcházejte. Dobře, díky. Dobrý večer, Lucie. Dobrý večer. Já. Omlouvám se. Musel jsem se připravit. Víte, zpověď je vážná věc. Mám něco říkat? Ne, nemusím. Víte, ono je vlastně všechno jinak, než si myslíte. Jsi bych měl být vděčný Bohu, že mi jsem poslal. Protože jenom díky tomu můžeme být spolu. Měl bych být vděčný, že tu můžeme být alespoň takto. Tyhle nejhorší na tom je, že jsem dostal psaný zlatý plán. Do 3 měsíců mám nastoupit ke svatému stolci. A co bude s ní, ptáte se? Křivdil jsem. 15 let jsem křivdil. Obvinil jsem člověka, který mi chtěl pomoci. Jistě ti odpustí. Chtěl bych se ti omluvit, Jane. Moc mě to mrzí a je hrozné, že jsem si to uvědomil až na drakví svého syna.
Já jsem potřeboval najít nějaké vysvětlení. Potřeboval jsem na někoho svést tu vinu. Potřeboval jsem mít ikonu toho neštěstí. Já už jsem ti odpustil dál. Doufám, že jsem dnes nedostal trest nejvyšší. A to jistě ne. Bohužel, smrt je někdy velmi blízko. Proč, Giovanni? Nepřísluší mi hodnotit osud lidský. Tak se na to podívej jako člověk. Ale jinak se na to nedívám, Františku. Ale jsem služebník Boží. Stejně jako ty. Připadám si, že žiju Jobův život. A bojím se zítřka. Přijde něco horšího, než je smrt dítěte. Neměli vidět umírat své děti. Víte, prožívám teď těžké období. Doba je zlá. Musím se starat o firmu a vydělávat peníze. Psaní z Vatikánu. Papež mě jmenoval svým tajemníkem. Mohu tě vyrušit. Papež mě jmenoval svým tajemníkem. Já budu muset odjet. Ale miluji tě, Eva. A chtěl bych si tě vzít sebou. Ale
tebou dojíždět. A udělám to u nás vše. Asi máš pravdu. Nemá to takhle cenu. 15 let. Já vím, jsme spolu 15 let. A nikdo to nesmí vědět. Vlastně to nevím ani já. Promiň, ale já opravdu nevím, co mám dělat. Já nevím. Nevím. Chtěl jsi mi něco? Ne. Já jen se tak na tebe dívám. Moc ti to sluší. Myslím, že si poslední dobou málo povídáme. To se ti zdá. Povídáme si, i když ti nic neříkám. Jak mi to řekni? A co? Tajemství. Vím, že máš tajemství. Papež mě povolal do Vatikánu. Ty nemůžeš odejít. Ty mě tady nemůžeš nechat samotnou, protože já čekám dítě, naše dítě. Naše manželství ještě dalo zachránit. Co říkáš? Ne, nechci na tebe spěchat, děpa. Vím, že potřebuješ čas na rozmyšlenou. Já jenom chci, abys věděla, že tě miluju. Nedokážu si představit, že bych žil vedle někoho jiného. A tu avantýru s tím milencem, tu ti odpouštím. Vlastně. Ani nevím, jestli bylo něco takového. Vím, že jsem se ti poslední dobu moc nevěnoval, ale já ti to vynahradím. Tisícinásobně ti to vynahradím. Lauro, miláčku, neodcházej ode mě. Já myslím, že tohle vyšlo. Když se nic dennějšího nevymyslela, na takovýhle řeči přeci ženský. Ježiš. No doufám, že jsem si to zapamatoval. Já jsem si to měl radši napsat. Tati, pořádku? Naprosto. Cítím se báječně. Celé se mi to v hlavě srovnalo a uvědomil jsem si,
že chci dělat věci úplně obráceně. Budu se víc věnovat rodině. Lauru poslední dobou dost zanedbává. A vůbec. Nevadil by ti ještě jeden sourozenec? Vím, je mi 50, ale cítím se na 30. A mám tu nejúžasnější ženu na světě. Vždyť já ještě můžu mít dítě. Co říkáš? Víš, nedávno mi zemřel bratr a tati je to na mě příliš brzy. Musím jí to říct. Musím jí říct, že s ní chci mít dítě. Slyšel jsem všechno. Skončit to musíme my dva. Já jsem ale s tebou chtěl žít. Ale to nejde, věděli jsme to přeci od začátku. Naše dítě. Tvého sourozence. Cože, ty si říkala, že je k ničemu. Ale nemůžeme si ničit život, ty jsi mladý a já jsem daná za tvého otce. Ale to jsme věděli už na začátku. Zvládne mi to. Já tě miluji. Nebudu volat o pomoc. Já už nemám sílu. Chci odejít. Lucie? Vy jste věděl, že jsem to já? Kdo jiný by teď za mnou šel? Je takovou upřímnou soustřed. Moc mě to mrzí. Rozhodl jsem se pozdě.
Všechno jsem udělal pozdě. Chtěl jsem ten Vatikán odmítnout. Bože, já jsem... Kvůli nám. Stající to. Počím se nejvíc. Pozdě. Nebudeš se zlobit, když už tě nebudu volat o pomoc. Chtěl jsem odejít ze služby. Já už nemám sílu. Nic mý rodinu. Chci odejít. Podával jsem jí ruku. A já jsem to nestihl. Lucko, já jsem to nestihl. Co? Nedivím se. Ale ty přidáváš šance. Ty přidáváš šance těm, kteří se doznají ke svým chybám. Tak já se ti doznávám. Já jsem. Choval jsem se jako blázen, já vím, ale já. Já bych jinak nepřežil. Já jsem chtěl jen žít. Nakonec jsem z toho vyvázl asi nejlépe, co? Tak díky. Stačí mi to. Musí mi to stačit. Jo a ty, Bože, miloval jsi někdy ženy. Je to Boží.
další premiérový partner společnost Renault, Tasko, Česká Lípa a další a další. Já bych chtěl ještě využít tuto část večera k tomu, že dnešní večer má naše kolegyně narozeniny, takže bychom jí chtěli popřát co nejvíc představení, co nejvíc repríz. Moc děkuji za dnešní premiéru.